Když to lidi víte, ten mého dalšího videa zase natáčím na mobil. Omlouvám se. Mám kašel. A takže já mám strašnou radost, že zase můžu něco natočit a tentokrát, jak můžete vidět, jsem i oblečená v tom a tak je to vánoční tag a mám tady to všechno napsané. Dneska toho bude dost. Bude to 12 otázek. Co tady mám nějaké otázky, co jsem sehnala po internetu a tohle. A potom tady mám, co si přeju k Vánocům. Už jsem, myslím, že natáčela vánoční tag, ale ne tímhle způsobem. A asi můžu začít. Tady začneme těma otázkama a mám tu první otázku. Jak se těšíš na Vánoce? No tak já se jako moc těším, hodně, ale jo, strašně moc. Jo, těším, jde to. Tak jo. Jaké je tvoje nejoblíbenější věc na Vánoce? Jak každý může vědět, tak asi moje nejoblíbenější věc na Vánoce je vánoční čepice. Já jich mám teda strašně moc. Což myslím, že jedna otázka i tady je. Takže taková. Takže si počkejte. Tvoje nejoblíbenější cukroví. Moje nejoblíbenější cukroví je rohlíčky a takový kuličky čokoládový s kokosem, posypáme. A já si vždycky jim ještě takovou dobu před Vánoci, když to babčka udělá. Takže prskáš na Vánoce, prskovky, prskám, máme tady. Já jsem se připravila na ty otázky, napsala jsem si je. Prskám, mám je i už teď. Máš ráda Vánoce? Mám strašně moc. Nevím, co mám ještě k tomu, ještě prostě moc. Tvoje oblíbená vánoční pohádka nebo film? Takže já moc jako oblíbenou pohádku nebo film nemám, ale film. Film asi Sám doma. Nebo nějakou takovýhle film. Prostě filmy mám radši než pohádky. Ale většinou koukám i na pohádky, ale spíš ty filmy a Sám doma. Zpíváte si o Vánocích? No já vůbec ne, jenom s kamarádkou, když tak si zaspíváme nějakou vánoční třeba písničku nějakou. A jinak ani moc ne. Máte umělý stromek nebo živý stromeček? Máme umělej stromeček, že jo, babi? Jo, umělej stromeček a živý už jsme měli, akorát, že to opadávalo, potom se to zadělalo do koberce a nemohli jsme to vyndat, takže teďka máme umělej. A bojíme se, že to kočky schodí. Takže dodržuje celý den nejíst, aby se viděla zlatý prasátko. No, nedodržuju, protože jednou jsem to držela. Máma se poblila z toho a prostě ne, protože vím, že nic neuvidím. Koupím si kofr, na kterém je zlatý prasátko a to mi stačí. Radši máš hodně malý dárek. Počkej, jo. Radši máš hodně malých dárků nebo málo velkých dárků, tak já to mám ráda tak i tak, protože já mám to ráda, že prostě mám velký i malý, ale prostě ať toho mám hodně. Jinak jako moc na toto. Další otázka, přeji si každý rok to samý? Nepřeju si každý rok to samý, protože vždycky já něco na tom internetu zajímavého najdu, takže já si vždycky přeju nějakou gravinu další, co tam najdu, ale většinou jenom si myslím, že jsem si přála to samé, protože jsem nic nového nenašla. A poslední otázka, kolik máš vánočních čepic? Mám jich 7, je to dost ani ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 je tady ta. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, já mám ještě 7 a tu nevím, kde mám. Tu jsem hledala a tu nemám, takže mám 7. Takže dáme. A teďka mám, co si přeju k Vánocům, mám taky napsaný a mám tu
hodiny na zeď, nejlépe Big Ben. Já strašně mám ráda Big Ben, mám hodně věcí z Londýna, protože já tam byla, takže já to mám od té doby strašně ráda. Takže mobil, což se nesplní, já už jsem si ho přála tolikrát k narozkám vždycky a dostala jsem vždycky tablet a vždycky jsem ho rozflákala, protože tablet je velký a potřebuji mobil. Oblečení z Anglii. No prostě, jak jsem říkala, já prostě mám ráda Anglii a prostě chci všechno z Anglii. Jsme byli v Teplicích a tam měli na výstavě oblečení, všude byly vlajky z Anglie a já to úplně chtěla, ale tam bylo mamka mi to všechno chtěla koupit k Vánocům a tam bylo napsáno. Já měla takový nervy, že jsem si to prostě nemohla koupit. A protože tam bylo napsáno, že vystavené věci na zdi nejsou k prodeji. Takže tam byly všechny věci z Anglii, legíny, tam byly trička, všechno možné, i čepice tam byla z Anglii a prostě já jsem to chtěla. Kosmetický kufřík nebo Ladybox, takže já chci spíš ten kosmetický kufřík, protože tam jsou ty věci a potom si tam prostě už s kosmetikou prostě ten kufřík. Nevím proč, ale si to. Potom Babylips, to vím, že dostanu, protože jsem byla v Teplicích s mamkou nějak nakupovat a byli jsme tam a já jsem tam našla, scháněla jsem si Babylips na pusu a kdo neví, tak je to prostě, tak je to asi logický, že je to, já nevím, no to víte, já to nevím, jak to mám teďka říct, si nespomenu, a to je jedno, ale prostě, to je jedno, tak tohle. A my jsme tam prostě byli a na dveřích, já jsem si nemohla vzpomenout, jak se jmenuje, rovnou ta věc a vešli jsme jakoby do dveří a tam bylo hned na dveřích napsáno, že mám zatlačit tam prostě, jako se na každých skoro dveřích u krámu, takže a hned na ten byla reklama s tou, no. Potom se přeupala, no akorát, že to se mi nesplní, protože je to drahý a je to veliký a mně se to tam ani moc nevejde, protože já tam strašně kouknu a mně se to tam nevejde. Jo, potom poličkové boty a to je všechno. Jo, poličkové boty, to si přeju, protože to jsem si teďka našla, mají na to reklamu v televizi, takže jsem si to hned musela vyhledat a mají to strašně hezký boty a vlastně na kolečkách. Ale teďka v zimě bych si dala tam rozdala hubu, takže asi ne. A potom jsem si tady takhle si dělám, já nevím, už asi měsíci zakroužkovávám a škrtám dny postupně. A jak to vidím, tak mám už jenom, myslím, 22 dnů nebo 21, nevím, takže mamka se mi řekla, to je zátku. A takhle no, vlastně. Jo, teď jsem nepochopila, to je jedno. Jo, a takhle na konci mám stromeček prostě, že se volá noc a mám tam refreshnost prostě. Tak jo. Doufám, že se vám video líbilo, vánoční teda. Tady s tím, je to veliký. Teda ty rukávy, ale na výšku je to dobrý. Takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr a mějte hezký Vánoce a já určitě zase něco udělám a ahoj.